Ještě jednou, poctivě. Tak všichni natáhneme ruce, ale teď připravte se, všichni procvičíme pořádně ty prsy a čarujte všichni se mnou. Chytneme takhle ten kelímek, chytneme láhev, řekneme šupsem. Správně. A teďka se mám podívat? Dobře, než to necháme přicestovat na zpátek, tak se teda podíváme. Když tady byla láhev a tady bylo kelímek a doopravdy se nám tam vyměnilo, tak tady teďka bude co? Podíváme se. Je tam a tady je, pozor, láhev, ale pozor, těžší je to zpátky, tak všichni ještě jednou mě pomožte. Natáhneme ruce, chytneme láhev, kelímek, šupsem. Skvělý. Přecestoval kelímek zase zpátky sem na svoje místo. A tady už je láhev, ano, zatleskejte si, jste šikulky.